Film Export Home Video uvádí Slavné bitvy. V polovině roku 1944 už spojenecká vojska běžně pořádala nálety na nacistické Německo s tisíci bombardéry. Tyto bombardéry byly doprovázeny stíhacími letouny dlouhého doletu, jako byly Mustangy P-51 a německá Luftwaffe, už se těmto mocným vzdušným armádám nedokázala účinně bránit. V červenci 1944 se však na obloze objevila nová německá stíhačka. Byla o více než 150 km v hodině rychlejší než Mustang a vyzbrojena 30mm kulomety. Dokázala vyzrát nad spojeneckými eskortami a zničit bombardér během jediného přeletu. Nová německá stíhačka, která vyděsila spojenecké piloty a dodala německé Luftwaffe pocit neporazitelnosti, byl letoun Messerschmitt 262 s proudovým motorem. Když jsem poprvé tenhle německý tryskáč ME-262 uviděl, nevěřil jsem vlastním očím, jak byl rychlý. Od té chvíle jsme nebyli lovnou zvěří. Byli jsme zase lovci. V našem dokumentu vás díky jedinečným archivním snímkům a barevným filmovým rekonstrukcím zavedeme přímo do světa těchto rychlých strojů a nelítostné soutěže o první proudové letadlo v boji. Messerschmitt 262 tryskem o závod. Ironií osudu stála za vznikem Messerschmittu 262 mírová dohoda. Německo bylo po své porážce v první světové válce donuceno spojenci podepsat dohodu, která mu zakazovala pokračovat ve vývoji konvenčních leteckých technologií. Raketové a proudové motory však tato dohoda nezmiňovala. Ve 30. letech začal Hitler vytvářet svou vizi nového nacistického Německa. Tato vize zahrnovala také nejsilnější leteckou sílu světa.